Já jsem Pavel Zbytovský a rád bych vám řekl něco o svým takovým malým systému redakčním, dá se tomu říkat možná i CMS. A vítám vás teda tady na takové přednášce. První taková otázka, proč vlastně další CMSko? Ono těch CMSek je hodně a už je vlastně na nete, se jich jako objevil pár a tak. A já jsem myslel, že potřebuju nějaký redakční systém pro malé webíky, prostě pro klienty, kteří chtějí jenom v podstatě firemní stránky. A hrozně dlouho jsem to vlastně nasazoval třeba ve WordPressu, což jestli znáte, tak mi dáte za pravdu, že to je dost hrozný. A tam vlastně z toho vznikla taková potřeba podívat se na něčem dalším. Můžu se teď zeptat přímo vás, jaký třeba používáte redakční systémy pro právě takový malý webíky? Jestli to dobře, kdo nemá vlastní systém, to asi nikdo. A tam jeden, možná nějaký Drupal, jestli tady našel? Ne? A WordPress taky? Každý si píše správně vlastní CMS, jsme tady asi od toho, ale chci ukázat, že tady to je takový hodně jednoduchý, takže pro ty jednodušší věci by se třeba tady to třeba dalo použít. Další taková moje myšlenka v tomhle, že složitější úpravy dělá programátor, už na tom nete se to dělá hrozně snadno. A to uživatelské dozrání pro toho zákazníka, pro toho klienta může být maximálně jednoduchý. Takový, aby fakt tam měl intuitivně všechno a pokud možno co nejjednodušší a co nejmín funkcí. A další taková moje myšlenka u toho návrhu byla, že už je tady docela dost CMS, který mají jako široký návrh, který jsou velice kvalitně zpracovaný, ale bohužel ještě jako nejsou třeba dotažený a nefungují tam třeba někdy nějaký základnější věci. Teď jsem teda zjistil, že vyšlo nějaký nový CMS zase před několika měsíci, takže to jsem ještě do toho nekoukal, tak tam možná mě to, tady ten názor zlomí. Ale já jsem šel právě primárně po funkčnosti. Takový ten způsob, kdy si řeknu, co sám chci mít jako tu nejdůležitější a snažím se to nějak rozdílit. Takový trošku jakoby bez návrh, ale zároveň tím, že to je na nete a pěkně objektivní, tak si myslím, že ten návrh za to stejně stojí, že jakoby něco umí. No a co je teda nevýhoda tohohle toho, tak nemám tam testování a nějaká modulita taky moc není. Je tam nějaký pluginový systém, zase to vyšlo z potřeby, kterou mám. Jakoby tenhle ten systém už provozuju asi na 4-5 takových větších webech a hrozně mi vyhovuje, že jako mi umožňuje všechno, co tam potřebuju a v jedné složce mám prostě ten samotný systém, který byl vlastně vždycky aktuální a nějaký data a nastavení vždycky nějakých těch jiných. Takový asi to tak dělat taky, to je zase otázka nějakého deployingu a tak. Tak teď se podíváme ještě takovou definici, co to je, nebo jak jsem si řekl, co je ten jednoduchý webík. Co by to mělo umět? To je to, z čeho jsem vlastně vyšel. Musí tam být nějaké ty stránky v struktuře, tím pádem už tady to dokonce samotná ta prezentace je teda nasazení tohohle systému. Nahoře tam vlastně vidíte jakoby výpis stránek první úrovně a ty další úrovně jsou tam schovaný, můžou se rozdát třeba vpravo, zase to už je nějak na tom layoutu. Pak další věc, co často potřebuju, jsou jazykové mutace, které pokud možno by měly být zase snadno. Zase to je taková věc, která není úplně často vyřešená, takže tam jsem možná udělal taky za takovou docela jednoduchou variantu, která je myslím docela efektivní. Potom další věc, ty přílohy, obecně nahrávání souborů. Každá stránka v tom systému může mít v podstatě libovolné množství příloh, který tam se ještě já dostanu. Ale buď můžou být jako ještě strukturovaný do jednotlivých složek a tu jednotlivou složku, která tam u té stránky je, můžeme vložit přímo do textu pomocí nějakého makra, aby se zobrazovala jako galerie. Takže takový to se jednoduchý. Ty další věci, co tam jsou, asi už je si jasný třeba Visivix, to je takový požadavek, aby ten zákazník to mohl mít jako v tom Wordu, aby nemusel prostě řešit nějak dál. Teď bychom se podívali na takový demo. Přesuneme se tlačítkem do administrace, jestli to bude fungovat. Funguje. A co třeba na začátek bychom si mohli říct, že si uděláme nějaký blog, nějaký blogposty. Tak tady jsem si připravil už teda stránku blogposty, normálně se přidal tlačítkem přidatory. Je tady zase možnost nějakého drag and drop přesouvání, takže si takhle
přesunem pod ten webík, tam jsem to totiž zrovna chtěl mít. A teď co dál, tak máme blogposty, tak tady to vypadá samotná stránka, má zase nějaký tady ty atributy a to je takový důležitý, že v tom Visivic editoru můžu používat nějaký svoje makra, který mi jednak usnadňují práci jakoby z URL-u, můžu tam nechat dynamicky vypsat adresu nějaký stránky, takže nemusím vlastně vůbec někoho nutit pracovat s adresama, ale stačí tam jakoby interně mít ty IDčka. No a tady ještě teda chybí třeba nějaký kontroler toho, aby to ukazovalo jako obrázek, aby si klient mohl kliknout, který chce makro, na který stránce a podobně. Tady ta konkrétně, tady to makro ukáže výpis všech stránek, takže podíváme se, jak to funguje, když se na tuto stránku přenesu, je jako už uložená, tak takhle mi to jednoduše vypíše ty stránky. Zase, jak udělat nejlíp ten výpis, že jo? Abychom to hned udělali nějaký nový jazyk, tak napíšeme to normálně v latéčku a jak to vypadá, to se můžeme podívat tadyhle v editoru. Je to, takhle vypadá nějakým způsobem ten model, vymu si stránku podle pomocí jakoby parametru, který předám tomu makru. A makro potom normálně foričem to projede, vypíše, plus třeba vypíše u stránky datum, což je tam pouze jako meta tag. A k těm se ještě teda taky dostanu asi. Tak, další, co se tady dá, řekneme si třeba poslední zvota, to je super akce, tak si tam dáme nějaký fotky. Ne? Tak podíváme se do administrace, já jsem tady nějaký fotky nahráskal jako na mobil jenom, tak nahraju se nějakým Uploadify, vlastně všechny najednou, takže dá se vybrat, je to teda přes Flash, asi bylo hodinovější to vyjádřit z nějakého tohle pětku. A teď jak na to dál, tak třeba si řekneme, že tyhle ty fotky chceme dát do galerie, tak je takhle, to je trošku možná neintuitivní, ale můžeme si je sem nastrkat. A jak tu galerii vložit do textu, stačí si vybrat, kam ji chceme a vložit to jako makro. Tak máme tam galerii. A co s touhle fotkou? Ta by se mi líbila tam vložit jako velká samostatně, takhle někam nahoru. Tak si ji tam vložím zase pomocí nějakého tady tlačítka. To mi asi zlobí myš. Dobrý, máme ji tam vloženou. Když se podíváme do zdrojáku, tak je to zase pomocí toho makra, takže to makro se přeruší do nějakého obrázku a zase zpátky. Co je třeba docela pěkná featureka, můžeme si to normálně natáhnout, ono se to opět uloží do toho makra, má tady jakoby tu size v těch pixelech a když to uložíme a zobrazíme, tak nám to vyrenderuje z toho původního obrázku, takže možná to by mohlo být docela hezký. Dobrý, mohu dát malý počítač. Potom dole jsme vložili teda tu galerii jako jednotlivý, ne jako jednotlivý náhledy, ale jako celou složku, takže ta se zase nějak sama zobrazí takhle nějakým lightboxem, který teda ještě tady v tom případě ty obrázky zmenšuje podle velikosti viewportu, takže my tam, mám tam jako více jako připravených a šáhne si to pro ten, který zrovna chce. Takže takhle vypadá asi galerie. Teď ještě co je další taková věc, často jsem zjistil, že u té stránky potřebuji mít nějaký další metainformace, právě třeba u toho blogpostu nějaký to datum. Tak tady mám nějaký další nastavení, ještě to bude trošku přepracovaný intuitivněji, ale tohle se dá, třeba si řekneme, že tam máme tam teda u 6 stránek daný datum, to se zobrazovalo na tom výpisu, a teď si řekneme, že tam přidáme třeba ještě autora. Tak ho tam můžeme takhle napsat. Zrovna tady teda hnete, protože jsem ho nechal nevyplněnýho. Máme to uložený a co teď? Když si dáme znovu ty blogposty, vypíšeme si je, tak nám to samozřejmě nebude ukazovat, protože to tam nikde není, to je nějaký virtuální. A tadyhle stačí vlastně vzít si tadyhle nějaký, použít to nějaký vnitřní API, který tam je, a vzít si z té zobrazované stránky metu se jménem autor a zobrazit ji někde zatím třeba v tom nadpisu. Tak to zkusíme. Uložíme. A co pak to udělá? A funguje to. To je takový podle mě docela zajímavá možnost třeba i pro nějaký
jednodušší e-shopový řešení, dá se tam dát třeba cena výrobku, potom dá se to zobrazovat různě, dá se to ovnit pomocí šablon a nějaký šablon pro celý sekce toho webu, čili pro tu jednu složku, a tímhle tím se dá velmi snadno třeba udělat jednoduchý e-shop. A takhle, tak dál co dál, máme tady asi, se pohneme od příkladu na takový přehled toho, jaký má databázi. Tu jsem teda udělal tak jako, co nejjednodušší to šlo, protože je taková zároveň upravovatelná snadno i člověkem. A tady teda ústřední je ta stránka Pages, která má jednotlivé stránky a ke každý se pojí potom jakoby libovolné množství těch metatagů, který má jenom prostě klíč a hodnotu, a zase neomezené množství těch souborů, který se potom třídí tady do toho galerie pomocí galerinů. Potom další věci, ještě vlastně jsem vám chtěl ukázat asi jazykový mutace, jak vypadají. To je myslím taky docela dobrá věc. Když se tak podíváme tady, tak si řekneme třeba, že v tom webíku bychom chtěli přeložit, já nevím, tak třeba nete. Tak nahoře máme tady vlastně ten celý strom k dispozici jakoby v těch jazycích, který si dáme v konfigu. A když takovou vytvoříme novou stránku, aha, tak je tady, když si skopírujeme název, ještě bychom měli dát zobrazit, tak se nám uloží. A ten strom vlastně je na sobě nezávislý, protože jak bylo vidět na té databázi, tak tam je vlastně to IDčko, ke kterému se pojí obě dvě ty jazykové mutace, a je to specifikovaný pouze tím jedním sloupcem lang. Třeba ještě další taková výhoda, že u té poslední soboty jsem si řekl, hele, mohli bychom udělat článek i pro Angličany, takže jsem tady vytvořil nějaký jednodušší, ale OpenSpace tam dávat nechcem, což je v pohodě, ale galerii s obrázkama bych tam vložil rád, takže vložím tam ten samý makro, vlastně tam testuju nebo skopíruju z té české verze, a výhodou tady je, že, nebo takovou výhodou i nevýhodou možná, že ty přílohy a zároveň i ty metatagy dole jsou sdílený napříč jazykovými mutacemi. Jako po těch nějakým půl roce používání jsem zjistil, že to docela vyhovuje, že to funguje docela pěkně. Takže když se podíváme na anglickou část webu, ta galerie tady zase zůstala stejná, ačkoliv vlastně nejsou tam všechny stránky, a i ta struktura může být vlastně různá v češtině a v angličtině, což je potom dělat, takový může dělat různý problémy, ale vždycky vlastně se dá dohledat, který je nejbližší potomek, teda nejbližší rodič v češtině nebo v angličtině, a potom to k němu nějak přiřadit. A dá se vlastně velmi snadno taky u každé stránky říct, jaká je adresa té anglické verze nebo té české verze. Takže tenhle to jsme v tomhle běžném zpátky do český, abychom pokračovali ještě v rychlosti v té prezentaci. Tady jsme prošli to SQL. Translations, to je nějaká tabulka, kde se jako teda dynamicky řadávají sloupce. Jsem takový hrozný minimalista, takže jsem tam nechtěl mít víc. A pro menší webíky i taková databáze je dostatečně rychlá, protože v podstatě bych to mohl mít někde i v souboru. Já nevím, by to třeba dělal pro nějaký desítky, stovky stránek, víc jsem na tom nikdy neměl. Je to cílovka tady toho systému, prostě nejsou weby s nějakýma tisíci stránkama a super nějakým organizátorským zázemím a tak, stačí prostě, je to pro ty menší veliky. Potom ještě teda, co se dá vlastně docílit pomocí těch maker a různých teda šablon, co se dá používat v šablonách, tak máme tady nějaký, jakoby ten Pages model mi vrací buď podle IDčka nebo kořen celkovej, a vracíme to jako nějakou stránku, to nám cacheuje teda ještě a další věci. A následně na té stránce si můžu traverzovat strom přes rodiče, děti, případně si ho vypsat pro nějaký select box jakoby ve flat režimu. A každá stránka zároveň mi nabízí jako rozhraní třeba přes normálně net object, takže mi může dát jako name, mi vrátí svůj název, případně když není, tak mi to dá nadpis, nějakým způsobem takhle funguje. Link zase to samý. Když třeba není vyplněný ten SEO name, jako ten stub, tak mi tam dá jakoby IDčkový stránky a potom jakoby domyslí si
zase nadpisu ten zbytek. Co tam je ještě tak zajímavého? Jo, to je třeba docela zajímavá věc. Snažil jsem se to rozhraní udělat co nejvíc pouštěcí, takže když třeba obylem takhle smažu stránku, tak se smažená a jednak je v koši a druhý tady můžu zase jít zpět. A tohle funguje třeba i u těch souborů, to je zrovna žádný nesu. No a to jsem zjistil, že je taky docela fajn. Tak, soubory ty ještě jsou, jakoby se dají získat z každé stránky, nebo i samostatně. Zase se mi tam líbilo, i podle příplně vlastně rozlišuju mezi jednotlivými typama, což se mi jakoby v podobě Active Recordu klíčuje přímo na jednotlivé třídy nějakým tom návrhu. A ty třídy potom zajišťují, že u každého toho souboru podle přípony vlastně můžou třeba dát jiný obrázek, nebo tam přes ten obrázek dát, nebo místo obrázku třeba zobrazit nějaký náhled na mapu, něco prostě takového. Třeba když tam nahraju zvuk nebo video, tak mi to přímo zobrazí vlastně díky tomu makru, to zobrazí ve frontendu přímo nějaký media element přehrávač nebo tohle větkový přehrávač. Takže ty makra by tam v tomhle tom hrozně vyhovují. Dobrý, já myslím, že už přetahujem, takže si už asi jdem na ten konec. A tam bych se asi zeptal, jestli přijde někomu zajímavý, případně jestli máte nějaký nápady, doporučení nebo otázky. Tak jestli můžete, byl bych rád za nějakou zpětnou vazbu. Prostě protože mě to potěšilo minimálně. Tak díky za pozornost.